si ukážeme, jak správně si koupit jojo. Tak pojď. Stačí k jakékoliv mu čongovi. Ano, přesně tak. Čongovi. Tamhle má dokonce i samolepku Zlatopramen. Tak by to tam mohlo být. A tohle jojo se tam neprodává. Tohle opravdu ne. Se prodává jenom na slušný, anebo na můj serverdo. Tak A nebo prostě půjdete k Čongovi a koupíte si čongský jojo, no. A jdeme? Dobrý den, pane Čongo. Tak, už jsme tady. Už jsme tady. Takže, tady máme jedno jojo. Tady jedno, tady je ještě, tady jsou pár druhů. Tady jsou dokonce zoubky. No, to by bylo z dnešního dílu všechno a čau. Čau.